Já pracuji jako sociální pracovník, ten byt není pro mě, ale pro rodinu, který já pomáhám. Ano. A tak se vás zeptám, jestli nemáte třeba něco jakoby jinýho, jo. Říkám vám otevřeně, že to je romská rodina, tak aby to těm majitelům nevadilo. Jo, tak to majitel nechce, no, to bohužel. To já bych na vám pomohla. Na té Masarykově ulici no, teda. Ale on právě, no, on právě všude, takže nechce právě takhle, jako co se týká právě jako Rumu a tak, tak to vůbec právě nechce to. Ale nechce. Právě je to slušná rodina, pán pracuje. Jo. Jo. Jo, paní je těhotná, no, no, tak já nevím prostě. Tak a no. Neměla byste teda v nabídce nějaký byt, který takhle by šel pronajmout romský rodině, teda, která schání bydlení? No, řeknu vám tak, jako, že paní bude příští týden, tak to se domluvit tak, že zavoláte příští týden, že ona, ale jako co také máme, jako ty instrukce, tak právě říkala, že jako, co se týká jako Romů, takže jako ne, takže jestli vás poprosím, jestli byste zavolal třeba příští týden a buď vám to potvrdí, nebo ne. Jo, dobře, dobře. A teda nějaký jiný byt, teda ve vaší nabídce? No, jako co se týká, co mám takové instrukce, tak jakoby všechny, jo. Já jsem byt, jakože ne, se nepřeje majitel jako pronajímat, takže s tím já nic neudělám. Aha, jako, aha. No, takže... Dobře, tak vám teda, no, nevím, jestli vám mám poděkovat. Naschranou. No, já bych vám ráda pomohla, ale bohužel si nic neudělal, no. Nejsou to mý byty, že bohužel takhle to mám předané, no. Dobře, naschranou. Naschranou.